Děkuji za slovo. Ano, svým způsobem to historicky byl problém a další rychlosti prosazovat bude taky problém, ale o tom chci chvilku hovořit. Cílem naším musí být ty stavby zrealizovat, ne je 20 let plánovat a kreslit. To si myslím, že je přidaná hodnota, kterou si musíme ze zahraničí převzít. Nicméně k tomu mému dnešnímu vystoupení. Odbor strategie produkuje řadu koncepčních dokumentů, strategií v různých módech, řada z nich bývá zapomenuta rychleji, některé pomaleji, ale letošní rok si myslím, že v tomhle směru je trošku převratný, protože se podařilo vytvořit dokument, který byl předložen vládě České republiky, ta ho schválila a vytvořila k němu usnesení. To si myslím, že je dost vysokou přidanou hodnotu v historii České republiky jako samostatného státu, že se to takhle bohužel dříve nedostalo. Je to pro nás důležitá výstupní platforma, důležité prostředí, ze kterého vycházet, ale není to patent na úspěch. To chci předeslat, protože nás tady čeká velké množství práce, společné práce velké většiny těch, co jste tady dnes s námi. Zopakuji základní fakta. Program rozvoje rychlých spojení byl schválen vládou 22. května 2017. Předesílám, že nenahrazuje studii proveditelnosti pro jednotlivé úseky, ale určuje předpoklady, koncepci a smysluplnost řešení vysokorychlostních tratí a zaujímá pouze částečně tu původně zamýšlenou studii příležitosti, kterou jsme chtěli s pomocí SŽDC připravit. Není důvod tady dnes řešit, proč se třikrát nevysoutěžila. Klíčovým dokumentem, který jde v ruku v ruce s tímto materiálem, je technicko-provozní studie, technická řešení VRT, kde bude o tom také dnes ještě řeč. Můžeme říci, že máme k dispozici nástroje, normy, standardy, které chceme implementovat do našeho prostředí tak, aby naši projektanti reálně mohli pracovat a navrhovat konkrétní technická řešení na území České republiky tak, aby byla v souladu s evropskou legislativou a aby mohla být podkladem pro ty jednotlivé klíčové povolovací procesy, to znamená územní rozhodnutí a stavební povolení. Samozřejmě ještě to bude nějaký čas trvat, než se to do těch jednotlivých vyhlášek všude promítne, ale ty pásma nad 200 km hodině nesmí být jenom teoretickým číslem, ale přesně musíme vědět, co jednotliví profesní specialisté můžou činit, co nikoliv. Dlouho je vedena v České republice debata o tom, co jsou vysokorychlostní tratě, co jsou rychlá spojení. Podíváme se do i evropské legislativy, do našeho zákona o dráhách. Není tam v některých případech úplně jasný ten přechod rychlosti 200 km hodině. My jsme si pomohli pojmem rychlá spojení, kterým chceme naznačit, že se jedná o něco víc, než pouze o jednoduchou, běžně definovanou vysokorychlostní tráť. My tedy rychlá spojení definujeme jako provozní řešení dopravní obsluhy státu, využívající tu kombinaci, jak ty nové vysokorychlostní tratě, ale tak i modernizované konvenční tratě k zajištění různě zajímavých cestovních dob. Je to něco v tom duchu, co říkal i pan profesor. V klíčových relacích předpokládáme provoz vlaků z konceptu rychlých spojení především na vysokorychlostních tratí, ale ten vlak musí umět pokračovat samozřejmě i na trať konvenční, případně obráceně, když to bude odůvodněné. Naznačoval jsem, kdy bylo schváleno, co by mělo následovat, nebo co se již svým způsobem realizuje. V tuto chvíli nám běží zpracování první studie proveditelnosti na rameno Praha Drážďany, stejně tak běží zpracování studie proveditelnosti na rameno Praha Beroun, respektive Hořovice, ale ono v tom širším smyslu je to celé rameno Praha Plzeň. Probíhá soutěž na zpracovatele studie proveditelnosti pro úsek Praha Brno-Břeclav, není dosud ukončen. Chtěli bychom na jaře příštího roku rozběhnout i další ramena, která zatím nejsou pokryta, zejména tedy Přerov-Ostrava. Chtěli bychom i pracovat s nějakými výstupy ze studie, která v současné době ještě také není dokončena, relace Praha-Vroclav, kde se sledují teda směry jak přes Liberec a Hradec Králové. Co nám ten vlastní dokument vlastně nabídl?
Je to jakýsi souhrn současné železniční sítě. Vycházíme z toho, že systém rychlých spojení by měl být nadstavbou k tomu, co dnes máme k dispozici, co se postupně dokončuje, zejména teda ten koridorový přístup, který v 90. letech byl přijat za nějakých podmínek ekonomických, politických, hospodářských. Je třeba ho dokončit, ale už pracovat s tím, že budeme na vhodných místech doplňovat a postupně vybavovat naši síť dalšími novými stavbami. My jsme v tom dokumentu udělali poměrně dobrou analýzu nejen infrastruktury, ale i toho linkového konceptu, protože to je dost kruciální vědět, odkud které vlaky by kam měly jezdit a kde zastavovat. Pan profesor tady hovořil o tom, jak je pro některá místa zajímavé, že tam takový vlak zastaví, je vždy třeba najít pro jednotlivé relace vhodný kompromis. Samozřejmě zastavovat na 10 místech mezi Prahou a Brnem asi není to pravé ořechové, ale na druhou stranu jedno místo tam může být. Je otázka, pro jaký typ vlaků, je to vždy potřeba posoudit i v kontextu té demografických vlastností dané lokality, zda tam je nebo není potenciál pro naplnění vlaků. Naším cílem je vymyslet řešení, po kterém budou jezdit vlaky, ale vlaky plné lidí, protože ty lidi chceme převážet, nechceme prázdné vlaky. Někdy mám pocit, že to ovšem někteří vnímají trošku jinak. Podívám-li se na ty jednotlivé části systému, asi není tajemstvím, mediálně samozřejmě tomu byl věnován poměrně velký prostor, které ty trasy chceme sledovat, já vám tam ukážu i na mapce. V tom směru z Prahy na Drážďany je tedy věnován prostor zcela nové trati, která je zaústěna do Ústí nad Labem, pokračuje dál směrem do Německa. V současné době diskutujeme o smyslu využití pro smíšenou dopravu, nejen tedy úseku z Ústí nad Labem do Drážďan, ale případně i z Ústí nad Labem do Litoměřic, ale je to otevřené téma. Samostatnou tratí pravděpodobně jen pro osobní dopravu by měla být trať Praha-Brno. K diskuzi pak bude ten úsek Brno-Vranovice. Čím dál tím více čelíme požadavkům ŽESNADu a nákladních dopravců tu infrastrukturu budovat a připravovat tak, aby uměla i nákladní dopravu. To samozřejmě v některých relacích smysl dává, v jiných ne. Je potřeba si říct, zda mám nějakou adekvátní náhradu kapacitní pro takové řešení, či nikoliv. Proto chceme každé to rameno posoudit separátně. Dalším ramenem je Přerov Ostrava, taky velmi zajímavé, dlouho diskutované Brno Přerov. Připomínám a říkám, připravujeme tady stavbu na rychlost 200 km v hodině, pro smíšený provaz je to zatím nejsmysluplnější řešení, které nám z těch dosavadních všech vycházelo, bude využitelné pro ten nejvyšší segment a bez problému kapacitně zvládne ten předpokládán počet vlaků. 30 minut jízdní doba Brno-Přerov je výborná. Tady vidíte ten krátký schematický koncept. Nehovořil jsem o té západní relaci za Plzeň směrem na státní hranici. Tady říkám se otevřeně, komunikujeme s Německem, zejména s Bavorskem, hledáme společný pohled na vlastnosti této trati a zcela jasně deklarováno, že z německé strany se tady nebude sledovat nic v tom evropském pojmu vysokorychlostního, to znamená nic nad 200 km v hodině, ani na 200 km v hodině, pokud se tam dokážeme na něčem shodnout, tak to bude úprava tratě konvenční. Mezi Prahou a Brnem nás čeká velmi složitá debata o hledání kompromisu nad vedením trasy z hlediska území i směrových parametrů. Tady jsem velmi rád za ten příklad z Londýna na sever. Myslím si, že budeme ve velmi obdobném formátu. V rámci vlastního dokumentu jsme připravili takový zjednodušený výpočet, jak by mohlo vypadat jízdné. Neberte to jako dogma, mělo to být spíš něco, co zahájí diskuzi a ukáže nám, kudy se zhruba směrovat, protože cílem je mít relativně vysokou obsazenost vlaků. Pokud přijdeme s přístupem, že cena bude 4x, 5x vyšší, než bude standardní jízdné v daném roce, nelze očekávat, že ty vlaky budou extra využívány. Samozřejmě klíčová pro nás bude investiční náročnost. Tak, jak sledují vývoj těch jednotlivých studií proveditelnosti, zejména teda
Praha Drážďany, tak si myslím, že se tam budeme výrazně odchylovat od těch původních nákladů z územně technických studií, půjde se rozhodně výše, jsou tam nové umělé stavby, navazující stavby, uvidíme, jak to dopadne, samozřejmě pokud stavba je ekonomicky efektivní, dá se obhájit ledacos, pokud není, tak je to problém a budeme muset škrtat a šetřit. Zase říkám, cíl je tu stavbu reálně postavit, ne do nekonečna kreslit. Samostatným tématem budou poplatky za použití dopravní cesty, zda tam nastavit nějaký speciální mechanismus, případně jak ho počítat, opět to téma bude nějakým způsobem řešeno. O smíšeném provozu jsem hovořil, tady vidíte mapku systémových jízdních dob, to je asi to nejdůležitější, co je třeba si odnést, protože od toho by se měly odvíjet ty rychlosti. Praha Ústí nad Labem 30 minut, dál na Drážďany taky 30 minut, Praha, Brno, pokud se podaří, samozřejmě má to logiku marketingově i provozně do 60 minut z hlediska obratů souprav, ale uvidíme, jak těžká bude pro toto řešení. Vysočina, její přechod, Brno, Přerov 30 minut, Přerov Ostrava 30 minut, Ostrava Katovice 60, Brno, Břeclav 30, dál na Vídeň 30 až 45 minut, případně na Bratislavu stejné parametry. Máme poměrně dobré zprávy teď z jednání s rakouskou stranou, že pravděpodobně bude ochotná i přehodnotit svůj přístup k dosavadním 160 kilometrům plánovaným na úseku Břeclav-Vídeň, že by byli schopni jít na 200, to je pro nás dobrá zpráva, chtěli bychom s tím také dále pracovat v tom našem úseku. Co říci závěrem? Jsme rádi, že konečně na úrovni vlády je schváleno usnesení, které jasně deklaruje další postup a ochotu státu, ochotu nejvyšší výkonné složky toto téma akceptovat a věnovat se tomu. To nám vytváří velmi dobrý prostor pro další kroky. Je zcela zřejmé, že ty náklady půjdou do stovek miliard. My jsme tam pracovali zatím se součtem 650 miliard. Pravděpodobně to budou částky ještě větší, ale nechci předjímat. Budeme pracovat samozřejmě v desítkách miliard z náklady na provoz, ať už na údržbu, provozu schopnost, samozřejmě jsou tam nějaké náklady na provoz těch jednotek, ale pokud to dobře navrhneme, dobře rozmyslíme, jsem přesvědčen, že se dají ty jednotlivé stavby dobře obhájit. Musíme to dobře provázat s konvenční sítí, nemůže to být odtržený mechanismus, který konvenční síť a stávající uspořádání nerespektuje, ale pokud se to podaří, tak si myslíme, že dojde k výraznému zlepšení kvality dopravní obsluhy v rámci celé České republiky. To je primární cíl tohoto konceptu a tohoto přístupu. Budeme samozřejmě rádi, pokud tento přístup budete podporovat, protože cíl je mít systém funkční, který je v realizaci, nikoliv o tom vést dalších 10-15 let debatu. Já vám děkuju za pozornost a přeju vám tady krásný den.